Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Skippy a dnes vám ukážu, kde sehnat karavan a golfový vozík. Takže podíváme se na mapu, je to přímo tady kousek od té tunírny, tam si to odznačím, tady je to. Takže já se podíváme trošku ke karavanu, si ho obhlídneme. Dobrý karavák. Rád bych na něho vyskočil, ale to asi nejde, takže nevadí. Ale spíš půjdeme si zahrát s vozíkem. Je to dobrá kára. A tady můžete vidět z mého předchozího dílu můj vytuningovaný vozíček. Já vám ukážu moji ostrostřelbu. Oh my gosh. Víte co, já to udělám trošku jinak. Tak. Dobře, sledujte. Jedna střela. Jedno auto. A je to doma. Takže můžeme vidět Caddyho. Docela luxusní auto. Nejde víc jak tuším 100. A mé rychlostní odhady jsou jenom fakt odhady. Nemyslete si, že já to nějak sleduju. Jako kolik má to auto, kolik to auto. A kdybyste si se mnou chtěli zahrát nějakou hru, tak mi určitě napište, pokud to bude dobrá hra, já si s vámi rád zahraju. Co tady by mě zajímalo? Určitě mi píšete, abych změnil style. Určitě ne co tento. Dojde. Něco změním. Takže já se tímto s vámi loučím.